Před chvílí jste mohli vidět horký Katar a teď vás pozveme do ledového království, a to doslova. To totiž vzniklo v Rožnově pod Radhoštěm, kde sochaři z ledu vytesali desítky ledových soch. A my máme přímo na místě naši reportérku Martinu Julinovou. Martino, tak co všechno tam mohou návštěvníci vidět? Hezký večer, pojďte se rovnou s námi na tu ledovou krásu podívat. Sochaři od nás i z Polska vytesali 10 ledových soch. Pracovat začali ve středu. No a od dnešního dne se na ty sochy mohou přijít podívat i návštěvníci. Jsou tady sochy nejrůznějších tvarů, sochy pohádkové postavičky, seriálové. To třeba například byla socha s názvem Spící. Tohle je třeba Vitruvské dítě, takže opravdu těch tvarů je tady spousta. No ale já už mám tady vedle sebe organizátorku vlastně mezinárodního sochařského sympózia, paní Dagmar Hrabalovou. Paní Hrabalová, co je vlastně takovým, dá se říct, největším lákadlem sympózia? Tak letos jsme připravili ke stému výročí republiky sochu Tomáše Garrigua Masaryka, která je vytvořena z nového typu ledu, který používáme. A je to mléčný led, dále vlastně používáme naprosto čirý led a poloprůhledný led. S jakým množstvím sochaři pracovali, s jakým množstvím ledu? Celkem jsme měli k dispozici 12 tun ledu momentálně a sochaři vlastně na každého připadalo zhruba 1200. Já vám děkuji. Samozřejmě teď vidíte už ta hotová díla, konečné sochy, ale jak vlastně vznikaly a jak moc to bylo složité, tak na to už se podívejte v reportáži kolegy Roberta Heče. V tomto velkém stanu v těchto dnech vzniká 10 ledových soch. Pracuje na nich 7 sochařů z Česka a 3 z Polska. Co to bude, až to bude? Tahle socha bude znázorňovat Leonarda da Vinciho, a to ne jako dospělého, ale jako dítě. Máme 3 druhy ledu letos. Je tady zhruba 120 kostek navezených tady takového toho středního ledu, který je poloprůhledný. Potom máme naprosto čirý led, kterým proletne světlo, je to jako sklo. A letošní novinku máme mléčný led, který zase vlastně to světlo odráží. Mrazící ventilátory udržují ve stanu stabilní teplotu minus 5 stupňů. Sochaři v těchto podmínkách vydrží pracovat jen několik hodin denně. Při práci se ale občas i slušně zapotí. Jaké to je pracovat s ledem? Po fyzické stránce je velice náročné, ale potom, jak ta socha už stojí, tak rozhodně je člověk spokojený. Jaké používáte nástroje? Převážně řetězovou pilu, pak mám tady nějaký sekáček, no a pak na ty detaily spíš dlát a vrtačku. Jak je náročné sehnat ten led? Tak led je velmi náročné ne sehnat, ale vyrobit si ho, protože my si vyrábíme led naprosto sami. Manžel vyvíjel celá léta vlastně technologii. Začalo to od prvních nějakých kostiček z mrazáku běžném domácím, kdy zkoušel různé pokusy, až se to dopracovalo k velkým formám. Ledové království bude tady v Rožnově pod Radoštěm pro návštěvníky k vidění až do 24. února. Robert Heč, televize Prima.